Zdravíčko, vítám vás opět v Minecraft Bingu, ale tentokrát si to teda konečně zahraju multiplayer, konečně uvidím, jak to funguje ve více hráčích. A dnes hraju s... Tada! Kdo ho pozná? Tada! Je to Playdo, Playdo již osvědčený. Počkej, jak mám kameru, tuto, dobré. Trošku mi to blbne. Takže s Playdem dneska chceme zkusit multiplayer z Bingu, konečně si to teda zahrát. Takže můžeme jít na věc asi. Kde je? Tu je. Ty mi ještě? Nejdřív myslím, se musí vygenerovat, nevím, možná je to jedno pořadí. Takže já dávám easy card. Jo, asi zapnu zase zpátky, takže dáváme ten standard mod a... Aha, pravým, levým, tak. Něco se děje. Jo, máš ještě kartu? Když teď se na ní podíváš, tak by na ní mělo naskakovat a máš novou a naskakuje, jo? Generuje to pro oba. No a teď teda, já mám první řadu kompas, cihlu, cookies. Máš něco jiného? Máš stejné, takže máme stejný k druhu. Třetí rad je emerald, nějaký prášek a... Jo. Takže máme dva stejné, aha, takže OK. Takže a víme... ještě rozmýšlám, ten prášek to je redstone, alebo... Ten prášek je podle mě pušný prach, ne? Ten skin jo, prach. Ty barvy jsou právě, no, to je hrozný dekoder. To modré je podle mě ender perla tam dole, to je úplně divné. Albo ender eye, ne, eye je taky na výšku. Diamant je taky divný, no. No, tož tak to je. Ty mě chcem urážat Číňanou. Tak, takže jdeme na to. A moja typická vec, nesmím si zabudnout hlavu. No jasně, Linux rules. Takže jo, týmy. Takže jdeš do modrého? No, musím tak asi nejdřív do toho T1 asi, jo. Tak jsem v T1. No. Tak jo, na boku se by bylo skore, play do modrý, peklím červený, OK. A tady teda někde start the game. Možná to musí kliknout každý, nebo to postupně. Já jsem zmizel, ty jsi pořád na tom, že? Onem. To jim píše, introducing red, team spawn first. Aha, jo, please jo, wait. Takže a nemůžem se hýbat, mám tě divné. Aha, jo, takže tak, dobře. Tak já už vidím, že budou nějaké stromy, sněhová pláň pode mnou, takže takové jako... Ale to je těba. Extreme Hills, no to jsem já právě, já vůbec nevím, jak to funguje, ty budeš jinde, předpokládám. To právě všechno teprve zjišťuju. Já čo vidím, já nevidím nič. Takže se uvidí, no já zatím foto generuje. Jo, aha, tak to bude každý jiný. Já jsem vlastně při Swamplande a nějakých těchto oných zasněžených kopcoch velkých. No tak to mám taky zasněžené kopce právě. Máš... Ale počkat, ještě by si mohl vytvořit flying, protože má to kiko za to, že něco flying is not enabled, to umí něco také. Dobré, můžem jíst. Počkej, co teda? Takže nic, pokračujem? Už jsem na serveri. To vidím, no, ale... Pozadlo, že jsem low flying. No ale to tě vrátí zpátky tam, kde jsi byl? Už to startlo. Já už hraju. Já jsem se připojil, a potom se bralo, že aha. A kartu máš teda? Kartu mám, všetko jde konečně. Tak jdem na to, máš povedat o minulých pokusoch. No, my jsme to se pokoušeli přes hamači rozjet, no, bylo to zabavné, několik hodin jsme tu strávili postáváním a lagováním a... No, pekárna, ale nakonec se to povedlo teda rozjet, no dneska si mě užíváme. Mě by to stalo, počujem pekárna. ne, pekárna. Takže já už jdu na to, no, tak jdeme mlátit stromy a tak dále. Komentuj taky, na co přijdeš, ať se slyšíme, to bude takový single player, multiplayer zvláštní je to vlastně. Taky něco. Jako... akorát v tom vypise vždycky uvidíme, to je clever. Co tam vůbec vlastně, já jsem se pořádně nepodíval, co vůbec všechno... No ani já jak právě to tu vypadá? Birč, je tam brzu. Cukr, první řádek by šel, to byš se dalo. Koleje, no, železo, no. I ten druhý, no ale kůže. Krávu dojít, no... Právě nie je taký problém. S emeraldem a jinak, s diamantem... Jinak, neberie se to jako menší cheating, pokud mám minimapku. Aha, máš? No, to se asi bere, no. Tu si radši vypni. Tak počkejte, M-ko, Control M to bývá, jestli máš tu Journey. Já mám, je tu Journey, ale tu ještě. Pro 1.8, já mám ID Loader. Jo, ID tak se pokládám. Já jsem si inštaloval Forge, tak... to je z dávnej doby ještě, keď Forge nebyl pro 1.8. Jo, vidíš, já vůbec nevím, jak bych dělal cookies, já mám naštěstí, tady přesně kvůli tomuhle jsem si na mobil stáhl Android aplikaci, kde jsou recepty. Protože z hlavy už jich spoustu nedávám.
Tak možná na ní dojde, protože cookies, nevím. To jsem trošku doba bral, Naštval jsem dvoch endermenov v jaskyni. Jajaj. No, bez brnění, bez meče. Možná uvidíme brzo nějaký nápis, zajímavý, o Playdovi. Ale ne, někde se trhol do vody. Takže a, dobré. Je to v suchu. Alebo Enderman je v mokru a přišel ku mně, portal sa už. Je tam jabko, jabko tam není, no rybu taky asi chytím. Viem zvuky a vidím ho. Dobré, kašleme na něho. Volím strategii nabrat dřevo a vydat se do podzemí a tam sbírat, co uvidím, a ono se to vyvrbí, který řádek, který sloupec se nějak vyjasní asi. Dopředu nevím. Já jedinou minimapu, kterou mám, jsou moje pozície hore, nevím prečo. Keď som dal hide minimap, tak mi zostalo XYZ ako to jo, aha, XML režime, či, čo to je za mod, čo máš. Jo, tamto, jo. Tá hodinka v prvom hore. Jo. No, teď si taky nespomenul, ale jo. Nějaké GUI, něco XML. Ty jo, za co je vzhůru dolů? Za co máš ocenění? Vzhůru dolů to je... Krumpáč, když si vyrobíš? Vyrobíš krumpáč, ne? Slovensky je to, no, po slovensky to je ide sa ťažiť. Jo tak, aha. A hrnanej, teď bolo další? Hrnanej, u nás po slovensky to je do zbraní a to je, keď si vycraftuješ meč. Aha. Tak to si veľmi popředu, no vidíš, ja som furt ešte... a tady mám krávy vlastne, a ja potrebujú, no tak vidíš, ja potrebujú kožu a to vlastne padá z krávy, to mi nedošlo. Ale dřevem mi utlouct, to je trošku trvá. Vlastně jídlo se hodí, no jo, to mi taky nedošlo, tyjo. Já už tu vanilu, to je nezvyk hrozný. Teď se tu pokouším kraftit nesmyslně stolík ze čistého dřeva místo sprken. Ach jo. Všecko to tam bude. Stolařina, to je dřina, se to jmenuje. Jo, to jsem já, aha. Na stoje i jes napracovat. Zajímavé. Co? A ty divné preklady, mojangu. Ako nehovorím teraz, ako takto, ale jo, oni. Divne to preložili. Hej. Ja potrebujú víceméně akorát teďka lopatu, nebo krumpáč, krumpáč asi, abych si dostal ke... k koblu. No, počkať, tak u mňa to vyzerá nadejne na ten emerald, pretože našiel som tie bane. Ja? Jo, bane. No, bane, tie... Extreme Hill? Vysoké. Aha. Takže možno, keď najdeme Emerald, tak by to šance. Nebolo práve to. Nebo vesnici bys musel, no. Na čo dedinu? Jaj, hej, vlastne. Na Emerald, a prípadne ID tagy dokonce. Fla, to sme 1.8, jo? Tak, jo, takže oni sú standardní ti villageri, že vlastne se ví předem ty obchody. Celkom dobré, akurát neviem, či mi to pôjde, pretože ten idolder urobí na snapshot, takže... Cože? Jak, ja trajím to na snapshote 1.8, v podstate, lebo ten idolder to je na snapshot. Jo, takhle. Ale ide to, takže... snaď. Jeden ten úplne z tých posledných snapshotov, čo už hovorí, že... Inak včera vyšiel ešte, myslím, 1.8.8, nebo tak nieco 7. Aha, požil som. Na poslední chvíli, jenom nejaké opravy bugu, údajne nejaké zmieny by tam byť nemieli, nejaké ako herní zmieny. Dneska Windows 10. No a vlastně, že jo, pro diváky dneska vyšel snapshot 15.2.31a, myslím. Je jich asi nevím nikdy, takže. No, preview vlastně toho, co bude v 1.9, první nějaké ukázky. Už jsem viděl na Twitteru, že tam mají chybu, že když si položíš do světa někde tabulku, ten jo, napis, tak ti to nějak zničí svět po nějakém čase. Tomu sa vraví teda neveľmi príjemná cedulka. No, tak snapshoty holcov takové, to sa musí s tým opatrne. Tak ako, no tá predstava, že chceš si pomenovať to, čo si urobil a zrazu vieš po pol hodinke a nemáš tam nič. Jako, pochopil som, že snapshot není na hraní, jako je to, že to je fakt spíš pro novináře, že jako kdybych byl hráč a netočil YouTube, tak ten snapshot asi jako vůbec neřeším, protože si počkám na ten skutečný, ze kterým už jde hrát, kde nejsou tak až elementární chyby. Ty hovoríš, spíš... že jsi novinář, hej? Ne, jako no, ale ten princip ještě, jako... Ještě si podal, že pro novinářů... Hej, no jako pro novinářů skutečných a nás youtuberů jako příští pkářů k ním.
že jako někdo může hned hlásat, co tam je nového, ale podle mě se s tím hrát. Jak se to má natrpať k Ironu? Já už tu mám prvé Irony, on nevím, ako jich dostať. Já furt ještě jsem na povrchu. Uměstněné. A ještě hledám krávy a jídlo. Kůže. Je, vidíš ty, no jak se jim říká, aha, tady je díra. Dolů, cože? Ty jo. Já jsem zpět. Hej, slyšel jsem vypínání mikrofonu. Ještě sugarcane by to chtělo, ale nejsou. Taká moja emergency prostě. Hej. Předpokládám, že někdo vrazí do pokoje. Zase krten, ale krávy bych potřeboval, ne prasata, jděte pryč. Někdo vrazí. Teraz to bylo doslova. Někdo vrazí do dveří. Prostě. Ako skôr som ten mikrofón vypol to, že som zase ďakoval, čo sa deje vlastne, aha, pretože... Aha, ako ráno, no, do dveří. No. Aha. Tak zatím tři krávy a jedna kůže z toho byla. Ale mám jídlo, mám stejky. Já než zajdu dolů, tak ty budeš mít vyřešené bingo vest, tak... No já mám 5 ironů, takže... Je tam iron samotný? Tam je ještě ten, víš to, tam je ten systém, že musíš... To zapsat, jakoby to, co znašel. To jest, že jakoby zahodíš tu mapu. Proto jich máš 64, že se dá zahazovat. A když jednu zahodíš, tak a máš držet zahazovací knoflík, jakože odhazuješ věc. A držet. A to tě teleportne a různě chvilku to blbne a pak ti to zapíše ten předmět. Ale vlastně ono by to mělo vyhodit rachejtli hned, jak ho získáš. A pak ještě ti to jako teprve pak zapíše tady tím postupem, no. Takže on pozná, že máš v inventáři to, co máš zhánět, ale stejně ještě pak musíš udělat tu věc. Ale hned po získání by měla vyletět rachejtle. Petarda. To otázka, jestli to uvidím já, nebo jestli jenom u tebe. Už ještě ti nedoletěla, ještě nic nenašel asi. Jestli to bude poznat, jako si to tady napíše do chatu, nebo... Jak to bude? Mám pocit, že to právě tajilo, že se dalo hrát, že ten druhý prostě to strategizoval, aby ti druzí nevěděli. Nemal potuchy. Tak. Prostě. Všetko mám možné, ale nemám ničím, čím by som to půl do pece. Krabovrach. Aha. Krabovrach je to u vás? Tady je to krabobíjec. Tak a já jsem si tu pracně, jo, našel jsem, pracně jsem si tu kopal cestu, no ty tady je tma, co, máš nějaké uhlí už? A teď budu potmět část, kde diváci to neocení, kousek, než se najde nějaké uhlí. Já jsem to snažil raz zasvětlit a skončilo to celkom zajímavo, tím experimentem o strihačke. Jo, jako přidat světlo takhle, aha. No, tak to vyzeralo jako na těch starých ještě CRT displejoch, keď odišly farby. Také pasíková nervózna to bylo prostě. Horúca téma. Ožehavá záležitost. Jazykové okénko. Jak to mají slovenský a český? Jo, tam není čím topit, že vlastně? Oh. Čím tam zatopím? To kašlu na obětu. Já jsem teď chtěl udělat... Kreskot. Už jedného drahého pána zombíka. Aha. Zombíka. Já jsem začal dělat furnejsku, že to, že si udělám charcoal, ale ne, neobětuju to dřevo. Mám železo, první, to vlastně něco napíšu. A já mám 4 uhlí a prvé, jej. Teď je třeba komentovat pro diváky, co se teď mě děje. Celkom je trošku ironia, že v podstatě já jsem našel irony oveľa skôr jako samotné uhlí. No já taky už mám irony jako první a uhlí zatím nic, nemám je v čem vypect. Běžně se vraví, že najprv najdíte irony, potom chodíte tam a tam, urobte to a to v těch Minecraftových príručkách. Hej, uhlí najprv. Spáme tam za začátkou. Myslíš, ne, ty se spřeřek říkal v Irony, ale myslíš se uhlí. Ale to je jedno. Aha. Já jsem se teď díval nedávno zase po dlouhé době jsem, já jsem taky v nějaké jeskyni a nikdo taky tu nemluví, tak je to dobré zatím, že díval jsem se na toho, myslím, že Seth Bling, nebo kdo to prognával, nevím, a na, zase bingo, jako hrál, tak jak jsem říkal, že tam je ten týdenní challenge, konkrétní seed, na kterém se hraje všichni, tak on hrál ten seed a tyjo, pecka, to je frajer, jako to bylo, to jsem čuměl. Jednak jako chrlí z hlavy všechny ty recepty, takže to valí prostě super rychle.
a super chytře si to všechno vymyslel, vybral si sloupec, který udělal ho a tak. Já už jsem si tiež vybral poučné, jednu hej, diagonálu, ktorú si urobím. Aha. Ja mám uhlíveč. Získaj výzbroj po vašom. Teď nevím, co bylo. Pokrok nezastavíš. Bylo od tebe poslední, jo. Získaj výzbroj? No. Aha, po vašom. Po našem je to pokrok nezastavíš. Teraz posledné. No, to bylo pokrok nezastavíš po česku. Tak a já můžu udělat torčky, ale 19 uhlí, no. Tak jo, nějaké udělám, obětujem něco. No. A? Hold, jo, máš držet mapu a držet. Play the TV's upgrading the bingo map. A asi zpátky a máš to prostě oramečkované. Aha, já to vidím na svoji taky, on na půl polovičně oramečkuje ten Calderon. Proč polovičně? Jako jenom modře, akože máš to modrou. Taky, že máš jenom půlku na svoji? Aha, jo. Protože v singleplayeru to oramuje celé, no. Takže modře bude ta tvoje půlka. A předpokládám, že kdybychom hráli tu verzi, kde si to navzájem zakazujem, tak by to bylo celé modré a já bych to nemohl tím pádem už oramečkovat tím svým. Počkej, čo chcem meso, ano. Důležitost teraz má prioritu. Vyššiu. Tak mám kopu ironu, asi 30 jsem naťažil, no tak. Ty jo, pěkně. Prečo nie? Já mám, já jsem teďka dal 9, jsem to dal teďka vypekat. Čo také by som ešte urobil? Enderperlu to celkom ťažko asi bude. Tak pojem asi naši. Však si měl endermeny, měl si vypítat. No ano, že v tej se nemal ani drevený meč. No. Prostě spadol som do jaskyni a tam dva endermeny na mě tak se usmívajú, že Išiel si sa ale jaskyně se hodí, no jaskyně se dá rychle aspoň ty matroše. Já jsem taký rok nie, to je veľký. Aha. Tam mám pekné zdroje celkom. Čo je sranda, rovno pred domy tečie barák, či barák. Já mám obtížnost easy, to máš taky, asi to nastavuje ten server, že? Tím, že jsme dali asi tu easy verzi, aha. Počkej, ne, nebo ona tam na začátku je difficulty is normal, use difficulty to change if desired. A doma mám toho někde jsem to zahlíd, no tohle, co říkáš, ale... A máš easy teďka? No, já teda mám těž easy. Jo, tak si nechme easy, to jedno, nebudem to štelovat. Nejde. Já jsem tam nechal vypekat železo někde v tom a kopu dal a asi už netrefím zpátky možná. Na koně bylo by velmi zlá, když jsem si urobil meč. A mám prvního creepera. O, někdo píše na Skype. Doufám, že se nemůže. No, už se sem dá. Lovec Isher. Po česky. Wow, bum bum. Tak mi bouchnul creeper. Neslyšel jsi to? Nejsi blízko? Se dalo podle toho. Protože Extreme Hills tu mám taky nějaké. Vážně. Jinak jediné také, co stále zabudám, je zjat si do baně drevo. To je prostě nejdůležitější, dojde klumpáč alebo točky no, a potom no právě, já jsem teď právě dlouho to tam dřevo nahoře teď a hánil. Máš, ej, získaj výzbroj. Aha, pokrok nezastavíš. Alebo? Takže ještě dvě ty železa. Co s tím můžu, jo, ten Calderon, no. Calderon minule, ten jsem se naučil, ten jsem nevěděl z hlavy a díky tady tomu bingu jsem se minule naučil, jak se dělá Calderon. Ten minecart to je s bednou, že asi? Vidíš ho tam? Já jsem teda zabíjal creepera, ani dropal mi gunpowder. Super. Nasere. Teda naš to, jak chci říct. To je to jisté, skoro. Ano, slušnější verzi. Jinak vyplatí se, záleží, no to je strategie, jestli si dělat ty věci jakoby zaznamenávat si je, jak se drží to vyhazovací tlačítko co nejdřív, protože když zemřeš teďka, tak se ti vlastně přijdeš o ty předměty a nemáš je zarámečkované. Jo, až když je zarámečkuješ, tak pak to přežije i smrt, že pak vlastně můžeš pokračovat dál, kde jsi skončil. Ne?
škoda, že to neoramčekuje i hneď. No, ale, tak stále. Už by sme chceli od toho. Dá si s tým strategizovať, no, že to ako tomu nepříteli neprozrazuješ, ale zase riskuješ pak tohle, je tam vlastne tá balance. No. To musíš sa rozhodnúť pro a proti. Máme tam něco se zlatem? Asi ne. Ne. Jo, máme zlatou cihlu, aha. A emety, emeraldy, ne, jak se to jmenuje? Modrá věc. Lapis, jo. Lapis. Lapis jsem našel, ten tam není ani na nějaké obarvení něčeho, takže ten kašlu. Jo, důl si našel, říkáš, jo? Opuštěný. Ne? Já jo. Dobrá, vím. Já jsem našel tu velkou roklinu. Jo, aha. Slyším pavouka, tyjo, tady je to samá jeskyně. A tady svítí lava, aha. Tak si to tady zkusím. Jo, roklinu jsem našel taky, heč. Už jsem někde blízko. Mám roklinu, no. Je vlastně on železný krumpáč dřív nebo později kvůli tomu diamantu a tak budu potřebovat stejně. Dá se zlato kamenným? Ani nevím. Zlato? Ne. Železo jo, ale zlato asi ne, co? Zlato je iron level. Aha. Hezky, ty jedeš. Uf. Aký jeden? Ani no, nevím. To je právě taky často, že to pomáhá, protože člověk neví, co ani. Aha, kost. Já jsem nikde nechal ten krafťák. Tak teď musím zpátky a teď už zpátky tak jednoduše netrefím. No, teď jsem zapomněl se úplně. Ale snad jo. Já to nechce porknout zpět, já už mi to píš update. Docela šikovná věc, to je 1.9, nevšiml jsem si ani vlastně, jestli v tom snapshotu je tam, že je vidět, jak ti kostlici natahují luk, takže můžeš odpozorovat, kdy vystřelí ten okamžik a nějak se uhnout. Aký? Kdo, co? No, máš item. Jo, nemám, když mi to tu nefíčelo. Já jsem počul rachejtlu, jako buchla aj. Fíha, tak buď jsem teď to přehlíd. Počkej, na jaké pozici jsi XYZ? Já jsem na... Ježišmarja, ježiši, ty vole, minus 109 945. To si daleko. A 163 831. Já jsem plus 163 430 a plus 165 398. Ale přitom roklina tu byla, ale tak to bude jiná tím pádem. Kde mám tu pec, sakra, zpátky. Tak jo, tady je pec, ale kde teda ještě jsem někde musel nechat ten krafťák. Čo sa mám snažit získať? Toto. Nevím, proč jsem stále v té roklině, už bych se mohl někde pohnout. Aha, domček mám jinde. To je tiež vlastně. To zbalím. Celkom užitočná informácia. Mně stačí dřevěný krumpáč aspoň na jedno železo, nebo to vyjde tak blbě? Jo, no dřevěný krumpáč na železo. Na jedno. Ako výpěc, jo. Hej. Jeden ingot to zvládlo. Saplingy se dají taky pálit, že? Myslím. Jinak to je klasický záhyplný inventář, to tady vždycky. Já jsem to vždycky bojoval s tím, že mi bylo líto vyhodit věci. Já mám teda to skoro prázdný. A nemám tam to, co by som chcel. Ale v pohodě. Zatím mám taky prázdný, no, ještě dost. Počkej, jak se robí točky, aha, tak to. No dáš redstone nad dřevěnou tyčku. Zákeřná rada. Ale správná. No, ne, nedefinoval jsem, že aké. Hej. Tak čo, tak si budem si týmito redstone-ovými, no. Sice mají light level 9, alebo nějak tak sami znají, no, ale... No, ale mají nějaký, no, pravda. Teď brzo přijdu u můj kamenný krumpáč.
někde za zády mám creepera, který je ve vodě, ale pomalu se s ní dostává. Já mám ještě 12 komponutí posledních. Tak co, bude střel... Nebuchej! Cholera, už druhý mi vybuchnul. Já chci střelný prach a oni mi bouchají. Lexe, zařval jsem moc. Nebouchej! A tak vám tak napomno hrdlo, no ale... Měl jsem pocit, že bude mikrofon pře. Poslední torčka zase. Nebo by právě nejblbší nápad si urobiť kompáč. Vidím nějaké denní světlo asi. Mám víc železa než uhlí teďka. Železo je tu hodně, uhlí jsem měl jednou zatím, železo už jsem našel asi 5 nějakých ložisek. Nevím. Já mám 6 uhlia, takže no, nic já mám 12 nebo kolik, to mám zatím líp na tom. To zas jo. Já mám za to. A já jsem taky někde, já jsem ho tam nechal, já jsem na to neměl krumpáč a zapomněl jsem. Aha. Já chci dobít tady ten, už by měl rupnout každou chvíli. No, vidíš. Tak. Krafťák. To, počkat, nebudem pitvat uhlím. Dáme sem dosky. Jinak samozřejmě já i Playdo zveřejníme každý ze svého pohledu video na svých kanálech, takže pak myslím, že může být zajímavé podívat se na to očima toho druhého a slyšet mě, jak tady vlastně, a vidět Playda pro změnu. Já se určitě podívám, to bude zajímavé. Wow, item 3 jo, tak já začnu taky už asi skládat věci pomalu. Asi updateuje mapku znova. Tak kde bude to zlato teda? Mám tak chaoticky, už aj ty máš kost, aha. To tam vidíš na mapce? No. Já jsem ji neabritoval přitom. Aha, červenou. Přitom jsem, ne, mám 44 map. Zajímavé, to si nějak dělá co chce. To asi je tak, že v podstatě, když jeden z nás updateuje, tak to urobí i tomu druhému. Jo tak, asi vidíš, aha. Aha, jo. To dává smysl. Kde bylo to zlato teda? Tady je lápis a tady myslím někde bylo. Jo, už vím, jasně. Ink mám celkom dobrý, no tak kde je potom pruser? Score 1, 3, to čo je? Jo, že máš 3 věci nalezené a já jedno. Po 25 minutách to jakoby vypíše. Za každou věc je skoro jeden bod. Tak, takže to bych měl a jdu teda dělat už ty věci konečně. Pořádně. No, ale no, já se musím rekonektnout. Jaj. Uch, to budem muset cenzurovat. Mám to mít lépe serveru, kým to najdem. Takže co tam a většinou private serverou, takže. A teraz mi to blbne. Super, nemůžem již otvoriť. A už to, už se to dalo. A späť dokopy. Takže. Čo vlastně? Udělá to fí, chacha. Takže máme item. To jsi udělal chytře, no, že ten cauldron on je uprostřed, takže je tam ve všech těch věcech. Já mám další item. No, slyšel jsem teďka. A já už taky jdu na to. Takže další item, co potřebujem. Oj. Kde je zahnať pavuka, to jsi deň. Bobe. Hezky. Jedem. já jsem červený, aha. Tak, ještě máme. Teraz porušujem zlaté pravidlo lovu mobou. Jsem někde čítal na Wikipedii Minecraftovej. No, o. Že? Jako to.
že niečo také tam bolo v štýlu, že when you are going to do something with mobs, darkness is your friend. Pomočka, no torches. Ja teraz idem s torčkou na zombíkov. Jako no torches, jakože nemáš torčka mají mlátit, nebo torčky dávat, přece to nebudu. Nemám vlastně dávat torčky, jakože jako, když chceš, jako, jo tak, že když je chceš spavnout. Potřebujeme něco zmopnit, tak jo, já si myslel, jako, že když se s nima chceš být. Já teraz si osvětujem jaskyňu a hledám tu na něco. Ale. 3x8 je 24, že? Jo. Takže další železo. Tak, jak jsme na tom. Občerstvíme. Jo, no, jsme si v patách tak nějak. Pak můžeme udělat koleje, bych asi mohl. A ještě něco z baně. Vlastně já to z baně už nemám nic, protože já jsem stále v té bani. Tušíš, jak se dělají koleje? To je jo, už mám s tyčkama, jo. Takhle. Tyjo, melon, cukr. Nemám rád těch pingbugových zombíkov. To znamená, že se teleportují prostě jedna radost. Pingbugový? Aha. Mám item jinak, ani nevím ako. Asi tam byl nějaký gunpowder. Aha. Nějak moc tu všude křičí pavouci a chrastí kostlivci. No tak já to nemám nič, no. Prezmenu. Potřebujem pavouku a kostlivcov a nemám ani jedno z toho. Mám samých zombíků a creeperů. Tam je kost, že? Asi vlastně se znovu. Mhm. Pavučina tam není náhodou? Pavučina nie, ale... nič. Jo, já jsem utěch. Pryč. Jeskyní pavouci, pomoc. Teď jsem tam zahlíd. Au! No a už mám, už jsem otrávený. Už jsem otrávený. No, hovat. Jsem z toho pavouka nějaký otrávený. No tak to je divoké tady. Ale zas to můžou být ty. Já jsem v opuštěných dolech, takže vlastně ta bednička by se hodila. S name tagom, těma. Jo, vlastně ještě tu je další věc, že tu jsou, že tu hafo dungeonu, jsou tu. Hodně často dungeon je tam udělaná generace světa upravená. Takže právě hodně věcí se dá najít v bednách. No, tak jsem už hore, konečně. Na povrchu už to? Ni. No, nejdeme spať. Nemám postel ani. Kdyby jsem ti mohl dať volnu, mám 20. Ty jo, 11. Ovce spotkal, nebo pavouky, nebo no, jak? Veda. Ovce jo. Ľavci, no. O, pumpkin. Tak, a mám ďalší item. Ty jo, malý zombík, au. Spadni. A já mám dungeon, haha. A já nie, haha. Zombie dungeon. Proto tady jich bylo tolik. Ještě je slyším někde za stěnou, ale to je OK. Tak, takže co bude v bedničkách? No, cool. Cool. Čo máš? ID tagy například. Tak to mi vyšlo pěkně. Tak co mám všechno? Sám nevím. Tak si to občerstvíme. Mm-hmm. Čo máš také? Ještě emerald a diamant by to všetko chtělo. To by bylo hezké. Ty máš semínka, jo? To jsou melon, že? Asi, nebo dýně? Aha. Uh-huh. Takže no, už on diamant a emerald potřebujem najít. Super. Len. Len. Ta miska to je ta houbová asi, jasně. Tak prázdno asi by tam je dávali, ne? Hej, no, že ona je tak blbě, že nepoznám, co se tím myslí. Jo, ten ID tak mi to započítalo, že jo? Jo. Ten je mi dost na houby. Emerald, mlíko. Tak tohle... Já jsem se zľakol. Ach, pomoc, po srdiečka. Ono ma to teleportovalo rovno pred zombíka. Ne, co? Další. Proč tě teleportovalo? Co tě teleportovalo? No, keď jsem updateoval tu mapu. Ne, track, roja, spider, něco na regeneraci potřebujem, urgent.
okamžite niečo na regeneráciu, napríklad meso. No ako vlastne mám plný hunger bar, ale aj tak. Ne, skeleton. Na miesto na šanca, že prídem o nejaké to HP. Alebo srdiečko. Žiadny Hewlett Packard. Aha. Ja som to chtěl, a blbě. Furt nejaké kroky všude. Diamantové brnení na koně, kdyby jsi potřeboval, tak mám. Na čo mi bude? Aby ti zaplnilo inventář, když jsi nepřítel. Wow, já jsem trafil k mojej jaskynke, hej. To je celkom náhodička. No. Ja si pôjdem tam do nej dolu. A idem ťažiť. Znova. Haló? Som tu, som tu. Hej. Tak sa mi zdalo, že vypadol Skype. Zabraný do hry. Voda teče, nemůžu se dostat proti ní a vidím tam redstone v dáli, tak se tady chci. Já jsem ve výšce takové, že to je redstone. Aha, 13, no jo. Tak jo. Tak to je já pořád. Já jsem normálně celkom vysoko. Na 30, dvojke, trojke. A venku? Ne. To je podzemí, ne? 30 je podzemí, ne? 64 a vyššie se mi zažije. Nad. No jasně, hladina, ale... Jakože mohl bys být nějaké rokly teoreticky, ne? Kde by bylo 30, ale asi ne. No roklina má tak 40, jsem za něm. Aha, tak to nevezmu. Ne, nechcem iron, chcem diamanty a emerald. To bych chcel na, každý. Na diamant, na emerald asi bych šel no, pod zem a pokoušel se ty... Spíš, no zároveň, nechceš, zároveň vlastně hills. Nechceš updateovat mapu? Mapu? Jako no. Ten bingo, kartu. No. Můžu. Vydrž, dotěžím protože tady to uhlí. Mě to potom trošku z toto. Ještě je to velké uhlí, tak ještě vydrž. Tak. A updateneme mapu. Vyzerá. To je nezvyk, když to je dvojitě to je jako polovičně oramované, já se v tom nemůžu tak rychle orientovat. No dobře. Takže to bychom měli. No, s tím spedrom by to nebyl ten nejhorší nápad. Vyzerá to celkom zajímavo, tak na hranici. Lá, pavouk, jedovatý pavouk. Dobře, dobře. Bránil jsem se, ale byl daleko teda, to jsem myslel, že tady až tak se nedostanu. Co ještě vyhodíme? No asi šípnu. Pozrám, na všetko, co tu je, tak potřebuješ mať šťastie. Tak ho na kraví. Vždycky tam něco a... je takového zakezného, on to má tak vymyšlené, že jo. A kdo ví, ještě jsme si dali ten, tu vyšší obtížnost. Zase tu pavouk, tyjo. Padni. Už tu další, robot. Já jdu asi pryč odsaď tady z toho dolu. Z toho dolu jdu nahoru. Zase zlato. Já jsem blbec, proč jsem si dělal koleje, když jsem v opuštěných dolech a tady jsou vlastně. No jo, no. Ach, ja aj prečo nejde urobiť mapa z bingo kart. Vlastne kompas. Co? Kompas nejde, nebo co? No. No. Počkaj, ako sa vlastne robí kompas? Redstone a železo kolem. Právě taky na to jdu. Mapa v strede. Ne, ne. A ty hodiny, co tam jsou, tak ty jsou to samé, ale zlato. Takže to by taky šlo. Dvanáct, dvanáct, tak a jdeme robit branch wine.
Tak, spousta míst, kde jsou tři. Melon, diamant. Natáčáme 40 minut. To tak bývá, no, tak do hodinky většinou se mi to podařilo. Ale záleží. Tak já jdu taky asi nahoru. Tak se tak dívám. Někudy se prokopu. Mám ještě zlato, mám. Potřebuju zlato? Asi nepotřebuju. Co to vidí oči mé? Ouch. Mně právě nejpříjemnější. Jak pro koho? Mám tu toľko ironu, že bežne na nejakých iných serveroch, kde majú nejaké tie admin obchody, alebo ako sa to volá. Niekedy už, neviem, niečo také väčšinou sa spomína, neviem ako to funguje, no tak za toľko ironu už by som si mohol kúpiť aj stack diamantov, no pol, minimálne. Koľko mám ironu, no vlastne, tak stack a pol ironu mám minimálne, no. Zaznamenal, že co to je krafák, minuj, že? Myslím, že obnovili, akoby, nebo založili znova. Mají to tam celé právě takové nějaké obchodovací, co jsem viděl. Nevím, proč mám taký pocit, že já a banda mojich odberatelů pozeráme na těch jistých youtuberů. Hej, no, to tak je všechno dokola tady, ti čeští jsou pár těch stále celných. To je všechno okolo těchto krafák na kaši a... Hej, může být, no. Tady ti Pedro a Gamer no. A tak dále. Ale jako při tom, že jo, v Minecraftu je spousta českých, to zase jo, ale takových těch malých právě, co každý má pár odběratelů. Lexona jsem nedávno chválil, Lexon 78, doporučoval. Točí modované Minecrafty a vysvětluje dobře. Takže tak, takový druhý já trochu. To jsem teda chtěl povědět. Hej. V něčem je lepší, v něčem je podle mě horší, ale taky je dobrý, no. Tak je dobrý, tyjo, to bylo to, jak se řekne, pyšné. Není taky dobrý jako já, je taky dobrý jako ostatní. Wow, sedmý. Ty máš 11, tak či jo? Hovor. Aha, ty jo. 12, pardon. Fíha. Nevím, proč mi to ten kompas vzalo. Ještě by mám tak zaujímavou. No on ti to vezme, když to započítá, tak se to ztratí. Ten předmět ti se bere. Což se hodí právě, že počítám s tím, že mi to zmizí, že mi to uvolní inventář hned. To je zase druhá stránka toho. Už mám plno teďka totiž, úplně spolehlivě. Tak já čo začnem vyhazovat tu cobblestone určitě. Ty už máš víc steku? Já už taky vlastně, ale teď se dívám, že mám 64. Tak já už mám raz, dva, tři a tři staky a 3 kavostavny. Ty jo. Ja môžem povedať, že 3,5 staku možno. A z toho stack je to takmer necelý. Tak, sedlo tam nebylo, pokud vím. No kdyby tam bylo, tak už by mi zmizelo stejně. Tě diamanty si našel ako? Přímo pod zemí, prostě. Vytěžil jsem je. Tak. Já jsem na úrovni 13 byl, takže tam se to dalo najít. Počkej, to sláva generuje kde? Na 13? 11 nebývá tak nějak, nebo 10. Tak já kupím 11 a zrazu pozerám na mě z hora láva. No ale tak jako ne jezírko, tak může být všude si myslím to jako jo, ale... Teraz má zase jezírko nado mnou. A já jsem vodu zase vykopal, teď už se na mě vtrhla zrovna. Zapomínám dávat torčky. Kde jsem se to prokopal? Asi do... To vypadá, že do... Do cholery, asi se utopím. Utopím se, rychle torčka. Kde to jsem?
Jo, jo, v moři, no, to vypadá. A teď tak hluboko, že nestihnu za včas vyplavat. A torč, držíme palce. Torč. A do hajzlu nějakou stěnu, kde se můžu ho zavzdušnit. Dobré. Zavzdušnit. Mixeky tam asi nejsou, nic to neudělalo, když jsem je našel. Tak. Trošku se hodilo přidat si jas. Jas v místnosti. Takže meloun. To zrabka, některé teď spočujete, to je takzvaná žaluzia. Aha, jsem typoval strouhátko na tušky. To bych chcel screenshot žaluzie, tak mu poviem, že to nie je na poche. Tak videl som nejaký takýto, menší taký, tak neviem teraz, jak som to povedal. Taký obrázok, alebo návod skôr, že ako si vystreliť niekoho. No. Tak tam bolo návod, že pomocou vyrezovača obrázkov a nástrojov, ako sledoval, neviem. Plotter, no a vyřezávací asi? No ne? Ten Windowsový, ako sledoval. Jo, takhle. A clipboard, ako nejaký ten, jo, myslíš? No tam to je vystrihovanie obrazovky, ale nejak, ak sa to volá, neviem už. Aha. Tak pomocou toho vyrež obrázok plochy, nastav to ako pozadie a vymaš všetky ikonky. Tým pádom štart nebude vidno ani nič, no a... Klikať zo živiem. Sa ten druhý naštve. Tu mám Dark Oak. Kdybych chtěl díru do bedroku, tak bych mohl, ale to je na houby. A mám houbu. Ten je na houby, já no, mám houbu. No právě, z toho by šla ta polívka, ale tam jsou třeba ty dvě barvy, myslím, oboje musí být. Aha. Já mám těž tam myslel jeden. Já mám tu hnědou. Ne. Ne. Tak asi jsem ho někde zahledal a nebral. Jo. A to vlastně vyzerá mapa. Takže už len... Počkej, na čo vlastně já ťažím? Musím se vědět. Je nějaký special biom, kde jsou melouny? Jungle? Jungle, co? Wow. V jungle se vyskytují většinou. Mhm. Ešte čo by som mohol také celkom relatívne jednoducho dostupné. Melon. To teraz asi obaja. Tady som našiel ten chrám, jak sa řekne, pouštní chrám. Tam vlastne sú taky, aha, tam sú, ja jdu do čestek. Tam sú čestky. Sice som zahlídl i prales, takže ešte bych měl šanci na ten melon, ale ja to skúsim takhle. Zahraju to babank. Tak ty ideš. Co? Ty ideš. No, šance tu jsou. Už jeden item a máš. No, ale melon zrovna, ten se blbě. Papis tam nie je, bude. Kaktus tam taky asi není, co? Pravťák jsem tam zase nechal, já to většině zapomínám sbírat za sebou. No to ani neznášám většinou, keď jsem na nějakom serveri a zrazu jdem po krajinke a crafting. Prejdem 5 metrů, crafting. To je prostě na tom. Co to vlastně za knížku, mám kouzelnou obrana 3, to by šlo, akorát nemám co očarovat, no tak nic. Nemám co očarovat. To bych si vlastně taky mohl udělat brnění. Takže zkusíme ještě. No tak já potřebuji míst určitě hore a... ...na nějakých mobů. Se zlek, co? Kde se to objevilo? Jo, tady. No čověče, já myslím, že melon nebo krávu, kráva už je větší šance. Ovce, sakra, ovce si nechte. A i ty, kdybych potřeboval ty jiné houby, to by taky... Už jsem teď zahlí červenou, ale to by mě taky nevytrhlo. No to jdu určitě blbě. Pojď do S5. Slyšeli jsme boom.
Pretože ja mikrofón nevypínam pomocou programov, ale surovo. Hej, no však to je najrýchlejší. Když máš vypínatko. No, zabudované ako na mikrofóne, proste normálne páčka. Hej. Tým, že ono to urobí taký trošku neveľmi najlepší spôsob odpojenia, čo sa týka toho. Tak... Zase som tam nechal ten krafťák. Ja sa tu nevykopem. Fakt. Á, konečne. Nespadí tak do... to je vtipné, tyjo. Prokopal som sa presne nad tú našlapnú desku a praskl mi krumpáč. Ale ona jde naštěstí, aha, jde vykopat i ručně, dobré, uf. Ta doska. Jo, jako a jenom, je drevená, takže. Jo, jenom nějakou kostkou se mi vykopal. Tak se zbavíme diamanty, tam našel, ty jsou mi taky na nic, necháme v bedně. To je běžně obadnil, aby si to nevěděl. Krize, no, právě, zlato. A diamanty, na čo? Nemám na ně místo teďka. Takže nic, takže výprava do bedna byla sázka na špatného koně. A TNTčko tam není, předpokládám taky v seznamu, no není. Čo potrebujem spiderou. Tak se vyskáču nahoru, jo já mám krumpáč, já jsem debil. Neexistuje nějaký způsob, ako získať jo, toto? No. Ako získať toto? ne, toto, neexistuje. Toto nie, ale toto, ktoré, no, mi to vypadlo, nevadí. Krávobiec, no, potřeboval bych krávu. Alebo vrah. Jo, po vašem. Voda asi je rychlejší to oběhnout na okolo. Go, go, go. On celkom pekný výhľad na tomto teréne. Aký nie, nejaký, aha, už je nejaký iný spôsob, ako získať stringy. Okrem pavúkov. Nejde rozložiť ten, vlna? No toto, že nie je tu crafting table, ktorý mám v modpacku. Je to modovaná vec, že? Ja som si říkal. To bývá i jako recept, to nepotřebuješ, normální crafting table stačí a bývá to, že jde rozložit. Mhm, Pejdo si urobí menší WC prestávku. Přijdeš a já budu vítěz. Já můžete počúvať pekný mou komentár. A počkej, ještě by nebylo velmi zlý nápad se zakopat pod zem, protože to no, nepauznem. To by se ti mohlo. Hodit. Dobré, takže... Ja blíží sa noc, no. Tak čo zatím. Tak tady si vezmem aspoň houby a udělám si polívku teda. I když tam je nevytrhne, ale tak s vyššími možností. Stačí, myslím, po jednom z každého toho. Zkusíme cvičně aspoň teda polévku. Myslím, že se udělá miska. Ta se spojí s těma houbama nějak, jenom takhle nějak, yes, zmizí mi, dobrý, a zbytek stejně můžu zahodit, ale nevadí, takže houby mám, no a teď ještě ty krávy, no ale je noc, takže to teď bude asi dobrodružo. Ještě bych mohl, kolik mám toho železa, mám železa, nějaké železo by tu bylo, takže bych si mohl ještě rychle obrnit. Ne. Šup šup a plembák, tak jo, to vyjde na komplet. Když je ta noc, tak radši bych se vybavil, železa ještě mám poměrně dost a už ho stejně na nic nepotřebuju, tak a meč mám kamenný, jo, tak si udělám železný, jo, na to mám. Máš. A... Je vlastně deň teraz, alebo noc? Ne, práve že noc teďka. Ja som na povrchu tady a čekám, že bude asi... To... Mohol si povedať, že je deň, by som sa vykopal, aha, niečo by nás zapilo. Hej. Ten ID tak taky už zahodím. Tak. No a jakož potrebujú krávy, tak ja sa nezakopávam a jdu srdnatě v noci tady pobíhat. A hledat
Já bych měl jít vlastně směr ten melon, že když už teda je, hele, pustlý věc. Au. Už jsem ztratil ten prales možná z dohledu. Ani nevím směr. Ale tuším směr, ještě tuším zatím. Tomu to povím, teda velmi nudzový domček. Ježišmarja, kostlivci jeden za druhým. No, aspoň to bude akční, divácky zajímavé. Jo, tak prales vidím. Dostat se k němu vodou daleko. Ne, nevidím prales, to není prales. Já jsem se nachytal asi. To jsou zase ty dark oaky. Ale on tam byl někde, možná je dál. Já to zkusím přece jenom. Už jsem si mezi tím udělal i polívku houbovou. Tak kdybych teď mluvil divné věci, tak se nedivte. Pavouk, ojej. Už mám i vlnu teoreticky, jdeme spát. Ty jsi pod zemí, že? Tak to by to jedno, no. Dobré. Tak jako můžeme spát, no. No, nebudem to hrtit klidně. Já jdu dál teda. Počujem spidera, moja šanca. Potřebuješ vlákna nebo co? No. Jo, udice, co? A co tam je vlastně za rybu, nějaká běžná? Nebo je to zrovna ta? Ta vypadá, že by šla, no, vytáhnout asi rychle. Och, mi tu urobilo menší boom. Jenom také pěkné zelené štvornohé zvěratko. Minecraftové. Čeho se zbavím? Cedulek. Pryč, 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 pryč. Slyším baby zombie. O, oh, dobrý creeper teda s tobou. Od bachomy zombíkou. A prales, prales, cocoa beans. Ale ty zrovna nepotřebuju. Dejte melon, nebuďte škrtí. Prales, vygeneruj melon. Tady někde, tu, tu ho chcu. O, oh, iron ingot zombíka. Ovce, pralesní ovce. Dobrou chuť. Děkujem. Zní jak kompot. Nějaký. Když stále se tak trafíš. Hej. Nebo ne, jo? No. Mě padla jaká polívka nebo tak, ale jaký? Marhule. Marhule. Ale bez kompotu. Marhule jsou broskve asi po česky? Nebo meruňky? No broskve ne, je broskva. Aha, takže meruňky, meruňky jsou marhule. Mm-hmm. Slyším. Kostlivce. Bych mohl vylézt po liáně a rozhlídnout se, co? Ale to většinou jde vylézt až nahoru. Byla přerušena. Běhám po pralese, hledám ty, no, což asi nenajdu a zbytečně ztrácím čas melouny nebo krávy. Ani jednu, ani no, druhou. Já krávy mám. Já nemám sužrkejny. Já jsem našel, no. Zase kostě a do toho creeper, kašlu na něj, jdu pryč. Tyjo, teď ten závěr je dlouhý, protahovaný, nekonečné. Trošku blbě. Logické, no, že nekonečný. Já mám stack iron takmer při sebe. Nevypečeného. Plus 18 klasických ingotů. Shurikeny jsou tady, kdyby chtěl. Tu, tu, přede mnou přímo. A kde jsi? V nějakém tom swamp biome, nebo jak se to jmenuje. A YZ? Nevím, teď jsou tu sami mrcháči a před ním utíkám, no, nemůžu jedno, zastavovat. Dajme tomu nějaký 200 bloků dělali. No, asi jo. Stejně. Nikde žádná kráva. Nechceš pěsok? Mám. Bývají tam lahvičky občas v tom bingu, že se musí vydat. Kráva, kráva.
A zase jsem tam nechal ten kravťák. Cholera. A nemám, mám. A já mám kyblík dokonce. Tomu se vraví velké hledání s cukrkejnou. Chceš dělat ten cukr nebo knížku nebo na co? Je to eventuálně jedno. No, bude aj cukor, aj tu knížku. Vlastně, počkej, ne, knížku máš ty. To nevá. Mm-hmm. Hej. Už jediné, čo mi zostáva, je ryba. Trvujem spajdra. Uuuu! Mám to. Kterou vec? God bingo. Hned ti to obnovím a můžeš se podívat. Mlieko to je. Fuh, okay. Tyjo. Knížka, no. Kolej. To bylo celkom ľahká. Celkom ľahký riadok. Tam to šlo, no, na železe a tak. Mm-hmm. Pokračujem? Chceš si dokončit? Nebo stačilo? Jak chceš? Netrvá. Je to dlouhé, co stejně vlastně video. No. Jasné. Tak jo, tak super, těsně, no. No, spider. No teraz najdem aj spider, aj cudrky. No, takže to, vyjde ti to? Dokončíš to teď? Stačí ti to? To, co znašil? Když už teda, to bys mohl. Se podívám na bingo, já nevím, jak to máš. Sugarcane, spider, to bys musel lovit a sugarcane, jo, aha, to by ti, ty jsi modrý. Jo, a nemáš, a ten asi udělá, že, ten hopper. Na to máš železo a dřevo. Jaký hopper? Hopper tam je ještě v tom sloupci, ve které máš rybu, nebo ty chceš jít. No, já jdem na křížom. Křížom, jo, vidíš, aha. Takže lovíš? No, jdeš, já... Jdeš do toho? Počkej. Na ulicu jsou dva stringy, ne? Asi jo, no, já mám jeden taky, se dívám teď, že bych šel solidárně lovit s tebou, že bych si dal udíci a zjistil jsem, že mám jenom jeden string. Tak, krafťák, dokonce dvakrát. Tak, pěkná crafting station, kamenčia. Udíca. Tak něco ulovíme, raz, dva, 45 sekund maximálně z tvojich videí. Myslím, jo, já jsem vzpomínal teď na to číslo, vím, že jsem to někde měl. Poznacky. Z mojich videí a v mojich videích je to zvyky nevyčtené. Wow, tak. To šlo rychle. Ryba je tu. Hej, ale to vlastně už ti nezařve asi, že? Mám to obnovit? Dáme to. Nemusíš. Aby to bylo vidět, počkej, a co ještě, jo, hezky, jo. Minutu skôr. No, o kousek, no, těsně to bylo, halus. No, to, že jsem nemal spiderov, no. Hej, no, takže, myslím, že jsme si pěkně zahráli. Mm-hmm. Cool, tak a rybu ulovil, tyjo, hustě. Dobrá, tak díky za spolupráci, myslím, že to je docela dobrá hříčka. Mm-hmm. A ještě se... Na budouce můžeme zkusit potom ještě ten druhý mod. Jo, ten zákeřný, no, to bychom mohli, to bude asi delší sice, to bude možná se pak rozstříhat na seriál, to bych viděl, že to bude asi trvat, to bude zákeřné. Já ale... asi toto rozstříhám na dvě části. Já to asi dám, já jsem, moji čováci už jsou pomalu zvyklí, já to dám na hodinový asi. Dobré, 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 tak můžeme pak ještě příště, domluvíme se. Tak jo, takže díkes. Tím, že už máš server vyřešený. No, v podstatě, jo. Takže se měj a vy se mějte.